toto je pramen Svratky, jako teda boční pramen Svratky, který je nepojmenovaný, je to vlastně jeho boční zdrojnice, ale je tak nevyzvý významný, že se nedostal ani na mapu, protože ten významnější, který se dostal na mapu, je tam jako kousek dál, tam za Ivankou, ale je vyschlý, takže tam lejt vodu, to je to. A tady v této sklenici, prosím, jo, dělám to já, toto je ta sklenice, v této sklenici je nabraná voda z pramene Sázavy a já teďka, protože jak je známo, Sázava se stýká pod Prahou s Vltavou, Vltava se stýká pod Mělníkem s Labem a Labe teče do Severního lidového oceánu a Svratka, která tady tato pramení tak jako asi kilometr a půl až dva kilometry od Sázavy, ale není to ten hlavní pramen, ty hlavní prameny pramení trošku dál na Žákové hoře. A ta, jak známo, teče dneska do Nových Mlýnů, do Přehrady a tam vždy teče do Moravy a Morava teče do Dunaje a Dunaj teče do Černého moře. A já teď tady tu sklenici, jsem to já, takhle vezmu a budu lít.